Pakliže se alespoň trochu o počasí zajímáte, potěší vás nová služba, kterou zprovoznila společnost Meteopress. Díky ní uvidíte výstupy numerického modelu, které jsou základem pro práci meteorologa. Naleznete zde předpověď počasí na 3 dny dopředu v hodinovém intervalu, určitě i pro vaši obec nebo město. A jak na to? Do internetového prohlížeče stačí zadat adresu www.našepočasí.cz nebo www.vašepočasí.cz a spustí se vám aplikace Meteoview. Orientace je tu snadná. V levém sloupci si zvolíte, co vás zajímá, tedy teplota, srážky, oblačnost, vítr, anebo rovnou vše najednou. Pak na dolní liště si průběh počasí můžete buď přehrát, nebo si sami pomocí posuvníku najdete na hodinu, která vás zajímá. A abyste věděli přesně, kdy právě v tom vašem městě začne pršet, nebo kolik stupňů tam můžete očekávat, stačí kliknout v pravém horním rohu na ikonu Meteogram, zadat vaše město a opět vidíte průběh počasí hodinu po hodině na 3 dny dopředu. Zkrátka, naše počasí je vaše počasí.